Ahoj děti, podíváme se na stranu 29, je nadepsána obvod čtverce a obdelníku. Když si prohlížím úvodní žlutý rámeček, vidím zde mnoho informací o obvodu čtverce a obvodu obdelníku, takže se podívám na video a vše si pomalu podrobně vysvětlíme. První chytrá věta obvod čtverce a obdelníku získáme tak, že sečteme délky všech stran. To už jsem někdy slyšel, ale já bych si to rád ještě více představil. Obvod čtverce, takže začínáme čtvercem. Čtverec, čtverec A, B, C, D. Aha, a stranu AB můžu jednodušeji zapsat malým A stranu BC malým b, stranu CD malým c a stranu DA malým d. Obvod značíme malým písmenem O. Takže to malé písmeno O budeme číst jako obvod. No a obvod získáme tak, jak to tam bylo napsáno, že sečteme všechny délky stran. No ale délku strany AB mohu zjednodušeně zapsat jako malé a délku strany BC zapíši jako malé b, délku strany CD zapíši jako malé c a délku strany DA zapíši jako malé d. Tento zápis je takový jednodušší. Takže obvod rovná se A plus B plus C plus D, čili součet všech stran víme, že čtverec má všechny strany stejně dlouhé. Proto se délka strany A v obvodu vyskytuje čtyřikrát. Ano, ano, všechny strany jsou stejně dlouhé, 2 cm, v našem případě 2 cm, 2 cm, 2 cm, takže čtyřikrát stejná délka jako strana A, čili čtyřikrát A je Obvod čtverce, takže to byl obvod čtverce a teď obvod obdélníku. Obdélník, obdélník ABCD, jednotlivé strany mohu popsat pomocí malých písmen, tak jako to bylo u čtverce. No a obvod značíme zase O. Nahradím délky stran malými písmeny. Takže toto je strana A plus strana B. A přidáme ještě stranu C plus strana C. No a ještě přidáme stranu D. No, ale u obdelníku to je malinko jinak než u čtverce. Tam nejsou všechny strany stejně dlouhé. Jak pak to tam je? Mhm. Víme, že obdelník má protější strany stejně dlouhé. Proto se délka strany A a délka strany B v obvodu vyskytují dvakrát. No, a to bude mít nějaký vliv na ten vzoreček, na ten výpočet. Takže vidíme, že tady je 2x3 cm a 2x2 2 cm. Obvod, 2x strana A plus 2x strana B, a můžeme to zapsat, že obvod je 2x součet vedlejších strán. Tak, to byl obvod obdelníku. Tak a na závěr si zopakujeme ty výpočty. Obvod čtverce O rovná se čtyřikrát A. Čtyřikrát jedna strana, protože má všechny stejně dlouhé. No a obvod obdélníků dvakrát součet vedlejších stran. Dvakrát závorka A plus B. No, Zapamatujete si tyhle ty jednoduché vzorečky? Já si myslím, že ano a budete umět velice lehce vypočítat obvod čtverce a také obvod obdelníků.